Ale Honzo, snad nevěříš na ty blbý pověry. Co by se nám k tomu všemu mohlo ještě stát? Kdyby ta Mírka tušila, že to dítě nie je Honzo, ale moje. Něco se děje s naším miminkem, já to cítím. Ty zase spíš s Magdou, že jo? Prosím. V tom baráku bydlí moje manželka. Já jsem ženatej. Cože? Co tady děláš? Chýbal si mi a chcela jsem tě vidět. Ty ma chceš opustit, tak jako mou sestru na té ulici? Jsem rád, že jste tady, protože vám chci představit novýho spolubydlícího, to je Ben. Já jsem prostě chtěla být s tebou, tak mlč a nekaž to. Jeho rodina je totálně zazobaná. Já si ho omotám takhle kolem prstu. Takže takhle. A já myslel, že se žína. Katarina. Ahoj, Marceli. Vidíš, já ti říkal, že všechno bude v pořádku. To jo, ale stejně mám takový zvláštní pocit. A proč? Mám prostě špatný pocit, jako by se něco dělo. Mary, takový pocit máš proto, protože chceš být jistá, že tvoje dítě je v pořádku. To ano, ale zase by si mě tu nenechávali 2 dny. Kdyby tu nebyla 2 dny, tak je všechno v pořádku. Ale oni nechtěli nic podcenit. A navíc... Neměla by se stresovat, měla by si být v pohodě. Máš pravdu. Ale pořád cítím něco zvláštního. Ty by si hlavně měla odpočinout, slyšíš? Tak pojď. No tak potratila, Karole. Náš plán je v hajzlu. No co, já nevím, proč ta blbka nedokáže v sobě udržet dítě. Naštěstí ten známý doktor neřekl, že o to dítě přišla, když ji uspal, tak jí ten plot vyndal. Musíme vymyslet, jak to dítě do ní dostat. Rozumíš, Karole? Já ty prachy vodní chci. Chci. Rozumíš? Dobrá, dobrá. Tak až se vrátíš, tak něco vymyslíme, ale musíme to vymyslet rychle, protože jinak na to přijde. Tak čau. Ale. A Lukáši, co tady děláš? Procházím se při poledni. Krásná příroda. Klid a najednou mě z toho klidu vyřušíš ty a tvůj telefonát s Karolem a váš ďábelský plán proti Mirečce. Jako co, stejně ti do toho nic není. Znáš mě moc dobře a ty moc dobře víš, že když se najednou začnu o něco zajímat, tak se toho už nepustím. A tohle je sakra dobrý plán. Fajn, znám tě moc dobře, takže kolik mě to bude stát? Jednu žhavou noc s Mirečkou. Co prosím? Já si myslím, že tady máš nějakýho svýho kamaráda doktora, ne? A já si myslím, že pro něho nebude žádný problém se dát nějaký pilulky, který dáme Mirečce do pití. Ona usne, já si obětuju a přefiknu jí. Za 9 měsíců se narodí malý miminko, jehož tatínek budu já. A najednou se stane to, že maminka spadne ze schodu a zlomí si vás náhodou. A kdo zdědí penízky? Miminko a jeho tatínek. Lukáši, ty jak jsi na takovýhle... Ďábelský plán přišel za takovou chvíli. S tím se hold narodíš. To tvůj mozeček nepochopí. Takže co? Půjdeš do toho? No a co z toho budu mít já? Nemusíš se bát, nebudeš škodnej. Dám ti 2x toho, co ti nabízí ten pošahanej Slovák. Tak co? Dobře, to se mi líbí. Vidíš, jednoduchý obchod. Takhle během poledne. Tak platí? Platí. Nepřibyla jsi? Ne, ne. Ale jo. Klid se štípni, ale jsem to já, živý a zdravý. A ty, očividně taky. Na to, že jsem tě pohřbil. Já ti to vysvětlím, já... A co mi chceš vysvětlit? Že jsi fingovala vlastní smrt, abys mi utekla? Nebo snad máš nějakou jinou pohádku, kterou mi chceš říct? Já se omlouvám, ale ty...
pust mě. Hej, co se to tady děje? Magdo, jsi v pohodě? Jo, jsem v pohodě. No nevypadá. Všechno je v pohodě, neslyšela jsi, vypadni. Hele, frére, mě neznáš na sranou. Mě nezajímá, že tady bydlíš, na mě si nevyskakuj. Bydlíš? Jo, tak tohle tu malečko jsme nestihli, teď tady bydlím. Takže tebe, Magdo, budu mít stále na očích. Magdo. Jsi fakt v pohodě? Jo, jsem v pohodě. Magdo, víš, že mi všechno můžeš říct? Jo, díky, Klaro, ale teď už prosím jdi. Co tady děláš? Ahoj, Pepo. Chtěl jsem tě vidět. Dlouho ses mi neozval. 2 dny mi nezvedáš telefon. Já jsem ti přinesl kytku. Je, ta je hezká. No fuj, to si radši strčte i své manželce. Ale Pepo, vždyť víš, že miluji jenom tebe. To už jsem slyšel několikrát. Prvně si ze mě tahal peníze jako neznámej, potom známej. Tahal si se s Magdou a nakonec zjistím, že máš manželku. Co mi na to řekneš, huh? Co ti na to řeknu? Prostě... Já prostě jsem blbej, že se tahám s notorickým lhářem. Ale Pepo, ty víš, že to tak není, ale prostě... Já jsem prostě blbej, malej, každý si ze mě děláte legraci a nikdo mi tady neberete vážně. Pepo, to bylo v době, kdy jsem dělal ty svoje podvůdky a vzal jsem si ji proto, že měla hodně peněz a ona jak je bláznivá, tak její otec mi nabídl tučnou sumu peněz, když si ji vezmu a udělám ji šťastnou. Jo, no hezký, nakonec seš i gigolo. Pane bože, že já jsem se radši nestal heterákem. To ne, já se s ní rozvedu hned, jak to bude možný. No určitě, to si říkejte i svý. Pepo, pochop, ona je bláznivka. Vyhrožuje, že se zabije, tak co mám prostě dělat? Já zabiju tebe za to zlomený srdce a nazdar. Seš netvor, ale kytku umíš vybrat bomba. A co bych ti jako měla závidět, že o tobě natočili film? Jaký film? Zachraňte Viliho. Prosím tě, hlavně do té vody neskákej, aby nevyprskla všechna voda. Taky bych se ráda vykoupala. No, i když tak přemýšlím. Po tobě bych ten bazén musela spálit. Sklapni, jo? Máš hubu jako kůň. Aspoň nevypadám jako lochneská příšera. Co? Já už vím, o co tady jde. Ty mi prostě závidíš, že mám tak krásného a mladého přítele. A taky slepýho, Davide, kde znechal oči. Ale jestli tě ta lochneská příšera drží násilím, tak jenom mrkni a já ji nechám odvést na porážku. Sklapni. My s Davidkem jsme prostě šťastní. Ty krávo, Vypadni! Nebudeš mi lézt do zelí! Do jakýho zelí, běž si ho radši na zboberu, ty krávo! A dost! Přijdete se obě! Ty
Teď ti nechám bejt, ty frajerko, ale se mnou si nezahrávej, se mnou ne, já tě zničím. A už se celá třesu. Na to nemáš. Jo. Jo. Že na to nemám. Ne, nemáš. Tak si koukej. Na co se mám koukat, já se zlom. A dost. Však já si tě odchytím, až se tě nikdo nebude zastávat. Už se těším. Teda, Davide, na to, že seš tady tak krátkou chvíli, je o tebe dost velký zájem. Musíme si promluvit. Můžeš mi vysvětlit, proč pořád pro nás sleduješ Marcela? A jestli mi neřekneš pravdu, tak ti tady vrátím k smrti. Co to děláš, Lukáši? Je Katarina. O čem to mluvíš? Ty moc dobře víš, že tvůj přítel, kde Katarina je. Ne, nevím. Nevím, o čem mluvíš. Katarina zmizela. Nemůžu ji najít. Ty a tvůj přítel byste byli moc rádi, kdyby tady nebyla. Hlavně ty. Ty se s ní přece pohádala, řekla mi vaší hadce nedávno. Jo, ale ona je prostě Marcelem posedlá, chápeš? Neměl si ji sem vůbec tahat. Já jsem si ji sem netahal. Tvůj přítel ti tají trošku nějaký věci. Jako malou nevěru. Jako nevěru? Proč mluvíš o nevěře? Marcelek má spoustu tajemství. Víš o tom, že s Katarinou v minulosti spal a nejenom jednou. Ne, nevěřím ti, ty kecáš, nevěřím ti. Miláčku, Katarina by ti to moc ráda potvrdila, kdyby tady byla. Takže mi řekni, kde je. Lukáši, ty jsi nemocný, zajdi se léčit už. Kde máš Marcela? Je v Anglii. Anglii, on mu někdo za to jeho kvákání platí. Ten svět je pěkně zvrácený. Holčičko, já tě nebudu přesvědčovat o tom, že Marcelek spinkal s Katarinou. Jen se ho zeptej a uvidíš sama. A varuju tě, jestli stejně, co vy dva udělal, tak ti příště zabiju. A promiň, že jsem ti prozradil Marcelovo tajemství. Uvidíme, co tě zabije. Já nebo to tajemství. Není páreček, žádný rambíčko, co pak ti dáme? Ty teda vypadáš. To mi říká někdo s takhle špatně obarvenou hlavou. No, vidím ti na obličeji, jak jsi strhnej, děje se něco? Prosím tě, Vojto, nebudem se hrát na nějakou vztahovou poradnu. Máš to? Mám. Ale však to vypadá jak šumivý tabletky. Ta jedna tableta uspí i koně. Tak to dám Mirečce jenom jednu, aby se nám hezky vyspinkala. A ty chceš jako to? No samozřejmě, že to. Však je to modelka, ne? Tak už je zvyklá. Co, kluci, my tady? My jsme miminkou udělali drink, aby bylo zdravý. Potřebuje vitamíny. Ale vždyť já přeci nemůžu pít. Ale to není alkohol, Mirečko. To jsou vitamínky. Dobře, ale mám trochu komplikace, tak aby bylo miminko zdravý a silný. No právě proto musí pít vitamínky. Mm-hmm. A pokud bude po tatínkovi, což bude, tak bude silný. Můžete mě laskavě říct, co tady dělá tenhle silenou z AliExpressu? Ale Pepo, prosím tě, klid. Vypadni, Vojto, už vypadni. Já když tě vidím, tak mě pálí žáha, bolí mě, žlučník, všechno. Dej to sem, potřebuji se napít. No nic, kluci, tak si připijeme jindy. Já musím odvízt Honzu na koncert. Tak se mějte hezky, ahoj. Teda pěknou žízenci měl, co? Jo. No tak to by se měl možná sednout, Pepíku. Proč? Uvidíš. Trojka. No nic, no. Tak, Mirečku, uspíme později. Ty si s ním možná si můžeš užít. Je to zadarmo, tak to ber. Co se děje? Proč voláš tak pozdě? Spal jsi s Katarinou? Prosím? Cože? Spal jsi s Katarinou? Jak tě tohle napadlo? Marceli, já už jsem stará na tyhle skrývačky. Řekni mi prosím pravdu.
Jestli to zjistím později, tak mě to zabije, chápeš? Klaro, no já... Ne, už nic neříkej. Z toho hlasu jsem poznala, jaká je pravda. Pane bože. Byla to chyba. Chyba? Chyba byla to, že jsem se s tebou vůbec začínala. Děkuju za zlomený srdce, s Bohem. Ahoj. Čau, Brouku. Ještě chvilku vydrž, půjdu se upravit a až se vrátím, tak budu celá tvoje. Ale mě se líbíš takhle. Věř mi, že až se vrátím, budu ještě větší dělo. Jo? OK, tak jo, tak šup, já to zatím napustím. OK. Víš o tom, že ti už žádný malovačky nepomůžou? To by mi pomohlo třeba pytel na hlavu a nebo si otevřít okno a skočit z 10. patra. Jo, jasně. Co kdyby si už konečně zavřela hubu? Nemám zájem, ty krápo. Co děláš? Hej, Lucino, otevři ty dveře! Víš o tom, že i přes ty dveře jsi tak šeredná? Špíno! Ty blbko jedna, otevři ty dveře, halo! Otevři je! Na co tak koukáš? Já vím, že je to šok po tom brontosaurovi v podpacích vidět hubenou holku. To je Kristýna. Víš, ona slyšela v rádiu, že po 10. hamburgeru v Mekáči má hranolky zadarmo, tak tam utíkala, teda... Promiň, ona se tam odkutálela. Lucko, co to děláš? Chci tě zbalit, ty slepý blbečku, ne? Zbalit, jo? To je snad vtipný, ne? Ty chceš spíše prachy mojich rodičů. Nemůžeš mi to odpustit. Tak teď mě to zažiješ, ty hra, no musíš tam... Ne! A dost mi dvě! Už mě vážně nebavíte, opravdu ne. Díky svojí rodině já nenávidím násilí a hádky a vy se tady pořád bijete. Takže se tady, víte co, klidně pozabijejte, ale už beze mě. Za to můžeš, ne! Honzi, ten koncert byl úplně úžasný. Jak všichni zpívali. Nejlepší koncert, který jsem kdy tvůj viděla. Jo, bylo to strašně fajn. Bylo. A lidi byli super. Honzi, je ti dobře? Počkej, měli bys mi jít tomu doktorovi. Víš, že tady to může být nějaká chřipka a tady určitě řádí nějaký ten koronavirus. Prosím tě, nestraš, Miri. No, já jenže v Česku se to docela dost rozjíždí. Miri, já jsem jenom nachlazený z auta, z klimatizace. Já půjdu teďkom řídit a ty si odpočineš v autě, ano? Dobře. Tak jdi. Ježiši Pepo. Vždyť víš, že nemám rád, když se na mě díváš, když spím. Aspoň, že si mě tentokrát nefotíš. Když ty seš tak roztomilej, když spíš. A hlavně jsem rád, že jsme zase spolu. To já taky, to mi věř. Doufám, že na mě nehraješ nějaký podraz, jinak tě zabiju. Ne, ne, určitě ne. Já dneska za ní zajdu a ukončím to s ní, slibuju. Tak doufám, že se nebude chtít zabít nebo něco takového. To by nám ještě chybělo. Snad ne, no. Je to mladá holka, sice trošku bláznivá, ale věřím, že to ustojí. A pak budeš jen a jen můj. Přesně. Vidíš, co já kvůli lásce k tobě vytrpím? To by jiný ani jiná nezvládli. Doufám, že to vidíš. No jo, vidím furt. Pepo, doufám, že si mě nefotíš ve spodním prádle. Ne, ne, neboj. Fajn. Jsem myslel, že se ráno probudím a uvidím party na stole. Že jsi zase fingovala svůj svět? Hele, já jsem o tom hodně uvažovala. Už utíkám spoustu let a tady jsem fakt šťastná.
takže rozhodně nikam odcházet nebudu. A tuhle tu naši situaci budeme muset tady nějak vyřešit. Tak já ti teda budu říkat Magdičko, kdy chceš ten nový začátek, protože ten chci i já. Takže odjíždíš? Holubičko, to nemůžeš mi takhle snadný. Ba naopak, ty se ke mně vrátíš. Dobrý vtip. Ty víš moc dobře, čeho jsem schopný, takže ti dávám 2 dny na to, abys to strávila. A pak všem oznámíme, že jsme se znova vzali. A pak už budeš jenom moje. Rozumíš? Bene, já už nejsem ta puberťačka, kterou si manipuloval a mlátil. Já už jsem prostě úplně jiná. Takže to, co tady říkáš, se rozhodně, ale rozhodně nikdy nestane. Ježiš, nech mě bej, nechoď tu za mnou. Bene! To už mě ani nedáš, pravka, to už mě nikdy neutečeš. Ne, ne, ne. Asi lepší, ty cuchto. Ale to natrénujeme. Teď odjíždím. Za 2 dny se vrátím. Jedu si po své osobní věci. A až se vrátím, tak už budeme jenom ty a já. Lucko, já ti říkal už několikrát, že nechci řešit už tebe a ani Kristýnu. Já už to taky nechci řešit. Já chci řešit nás. Takže vše při starým. Sorry. Já končím. Davide. Lucko, co to děláš? Já už jsem v životě udělala spoustu chyb. Davide, já jsem ubližovala lidem, lhala jsem a... Ničila jsem život těm, kteří měli větší štěstí než já, ale od doby, co jsem potkala tebe, tak ty jsi dal do mě takovou naději, že vím, že ve mně něco je a ty sám jsi mi to ukázal, že ve mně něco je. A proto tady před tebou stojím bez jakýkoliv přetvářek a masek. Můžeš mi to prosím odpustit? Můžeme začít znovu? Dobře, ty moje bláznivko. Tak vy jste tady spolu, jo? No, už tomu asi tak bude. Tak to vám moc přeji. Není nic krásnějšího než láska. Ježiši Mirko, nech si ty sladký řeči. Lucko! No jo, budu hodná. Mám tě ráda, ségra. Tak čemu je? Jestli ti není dobře, tak by ses měl jít lehnout. Ježiš Miri, teď je to jenom kašel. Jestli ti nebude dobře, tak pojedeme do nemocnice. A no, dobrý. Půjdu se lehnout. Miri, víš co? Já jsem myslela, že do tohohle baráku přitáhneš filcky nebo nějakou jinou pohlavní chorobu. Ale svoji sestru se sem tahat nemusela. Je tu na obtíž. Chceš napálit? Tak pojď, dělej, pojď do mě. No honem. Já si v klidu nemůžu ani vypít to kafe. Přejete si? Hrám nějakého Pepka. Pepu. Takže ty mi budeš po SMS-kách vyrožovat smrti? Cože? Je to tohle tvoje číslo? Je, jo, je moje.
Máš štěstí, že malé děti nemlátím, ale varuju tě, jestli ještě jednou budeš otravovat mýho manžela a mě vyhrožovat tím, že mi odprásneš, tak si mě nepřej. Co to bylo? Vůbec nevím, já nevím. Ale, kdo pak tě takhle zřídil? To je asi úplně jedno, Lukáši. Máš to pro mě? Mám. Ale jsi si opravdu jistá, že to chceš? Ano, opravdu to chci. Dobrá. Ale neviděli jsme se. Rozumíš? Tak si to užij. Neznáme číslo. Haló? No to jsem já, Brouku. Proč mi voláš ze skrytýho čísla? Já nevím, nějak mi blbne číslo. To teď neřeš. Ale dostávám se ještě z toho šoku, jak tu byla tvoje manželka. A mimochodem, kolik bylo, když jsi si bral? 12? Prosím tě, mohl by si přijet, já jsem to s ní ukončil a dělala hrozný scény a nevím, co mám dělat, potřebuju tě tady. Přijeď, prosím. Jo, dobře, jedu. Dobře, tak jo. Co nejdřív, prosím. Děkuju, ahoj. Tak jo, zatím pa. Konečně se mi začalo dařit. Děkuju za drink. Ten drink mi asi nic neudělá, když je jenom jeden. Tak se nabumbej, Mirečko. Zapomeneš na všechny své starosti a pěkně se uvolníš. Hezky do dna. Snad máš pravdu. No, ale jsem docela unavená. Tak se vyspinkej. Jo. Snad se nepoliješ. Byla by to škoda. Ale z tohohle by asi Honza neměl moc radost, co? Co pak tady děláš? Co tady dělám? To ty tady uspíš a znásilníš holku v obýváku, kde tě může každej vidět, seš normální? Ty mě chceš ještě radit, jak mám někoho znásilnit? Já ti nechci jenom radit. Já se chci i koukat. Ale. Takže já tady balím tu šumudlu, Katarinu. A přitom tady mám takový zlatíčko. Dost mluvení, čiň se. Mámka se chce koukat. Co to bylo? Asi liška. Ježiši, to je pistol! To šatne! Ježiši Maria, to je Vojtova manželka! A je mrtvá! Ona je mrtvá! To jsem nebyl já! Vážně, to jsem nebyl já! Pokud se vám líbilo tohleto video, nezapomeňte ho sdílet anebo dát odběr na tomto YouTube kanálu. Taky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu a pokud se vám líbí můj merch a chcete si ho objednat, mrkněte na tyhle stránky. Ahoj!